ťukající řízení Toyota Prius 3. generace, Lexus CT200, ale všechny možné Hyundai, já nevím, do čeho se to montovalo. Princip je podobný, i když to může vypadat jinak. Tady je vlastně řízení, je servomotor, musíte dávat velký pozor na to, protože ten servomotor drží tady na drátech, abyste ho neutrhli. Nedá se to někde odpojit, nebo já teda nevím kde, a visí to jen tak opatrně. Protože on rád padá. Nejčastěji se lidi mění tady, no teď tak přesně o tomhle mluvím, aby se vám tohle nestalo. Pak je tady další takovýhle připruhlej drát. Ten celý sloupek padá, musíte to být podložený, nevím čím, profesionálním dřevěným špalíčkem nejlépe. Já nevím, jestli se mi nevyplo to video. A to musím nějak posunout. Abyste nevytrhli tady tenhle drát a bylo volně. No, zpátky. Volantem, takhle, když jedete, řídíte, jo, jenom ho přidržujete, nemusíte vlastně nic dělat. A ta náprava, jak se ty kola pohybují na výmolech, na hrbolech, jak ta náprava pracuje, tak to ťuká jako nějaký stabilizátor, čep nebo něco podobného. A vlastně pak, když přijdete k volantu a začnete jenom nepatrně vlastně pohybovat, tohle je obrovský pohyb, co ukazuju, jenom nepatrný pohyb, tak to ťuká, jakoby jste ťukali, nevím, dvě kladívka o sebe, ale tupej zvuk, žádný ostrej. Lidi řeší často tyhle kardánky, ty kříže. Často bývá vadný tohle drážkování. Jo, tady druhý křížek. Někdy se stává, že vlastně tato věc je uvolněná, tak lidi tady mění šroubky. Já to nenajdu tady zrovna. Někde to tady vzadu mám. Často mění lidi tohle. Jo, tohle se mění nový, to je vlastně nějaký pružný spojení mezi motorem a ten motor zapadá do tady takový šnekový mechanismus, nebo jak to nazvat, tak to zapadá do tohohle vlastně. Tady je ten elektromotor přímo. V tomhle to může ťukat, když se vydrolí ta zelená gumová složka, tohle z plastu. Jo, tak může být. Tohle je nějaká přítlačná guma, to se dá vyndat. Jo, ta vlastně tlačí na tu hřídélku. Co je ta hřídélka? Tohle se dá povolit. Já to teď nebudu, mám to uvolněný tady všechno. Ta hřídélka je klasický šnekový závit, nebo šnekový, prostě šnek. A tady možná to uvidíte. Jo. Jak se to tady bude točit. Tady už byla přidávaná vazelína, zkoušel se všechno možný. Všechny tyhle varianty těch křížů a pořád to ťuká. Já nevím, kolik milionů vyrobili těch aut. A vlastně dřív nebo později to čeká každý kus. Jo. Vy opravdu vezmete, pokud vám nepomůže to, co jsem vám ukazoval dřív, třeba na jednom, já nevím, nějakým Lexusu bylo, že se dotáhl jenom šroubek tenhle a bylo to dobrý, jo, že byl uvolněný na to zapadá sem. Ale to poznáte podle toho, že je tam něco jako res, jo. On vlastně jak je tovolený, tak to může ťukat v tomhle místě. Na tom autě se nějak rozebíral tohle celý, měnil se preventivně tahle hvězdička, nebo jak to nazvat. A ve finále to nepomohlo, až vlastně tady tohle bylo povolený. Takže
to byla jedna závada. Než to rozeberete, tak si to tady někde označte na 2-3 místech, abyste to poznali. Počítejte s tím, že se to sedře. Jo, když tam dáte lihovku nebo fixovku nebo něco takového, tak to ztratíte. Co je horší, že vlastně vy vytahujete jedno drážkování. Tady si to sice označíte na tyhle věci. Pokud to tam trefíte zpátky, tak to je jako krásný. Jenomže vy musíte vytáhnout ten 1000 hran. Nebo to drážkování. Z téhle věci, jo. A nejde to tak, že byste vytáhli tady celý řízení, že byste ho popotáhli, protože nedostanete tenhle konektor. Zkoušel jsem povolovat tyhle šroubky, nešlo to, nevím, je tady nějaká pojistka u toho, kdo ví, co to je za snímač řízení, nevím. Takže pointa je ta, že vy tam tuhle věc vrátíte, tohle drážkování, strčíte takhle dovnitř a vy nedokážete na tom půl metru si označit vlastně přesnou pozici, protože vy to vytahujete a najednou vám to vypadne. To jako, už mám za sebou mnoho těchhle z těch oprav a je to po každý stejný. A vy navíc na tom, já nevím, půl metru to není, 40 cm, než to vypadne z té trubky, vy do ní nevidíte, jo. Já vlastně nevidím ani dovnitř, vlastně ona tam zapadá. A jak to chcete jako označit? Jako odhadem takhle z dálky, že si uděláte, že si dáte volant do roviny odhadem jako takhle a nějak jako se trefíte na to drážkování? V některé verzi já jsem nevěděl vlastně, jestli tahle věc, protože tady nějaký kroužek, nevím, jestli to je jenom kroužek a vodící, jo, že tady je snímač. A nevím, jestli co snímá přesně, jestli to snímá pozici volantu, taky může, že ty auta, když mají ESP, a když tohle nebudete mít srovnaný s volantem, to budete mít jinak, tak u některých aut, já neříkám, že u tohohle se může stát, že vám bude brzdit třeba pravá strana, jo, nebo křížem kola, jo, ESP bude fungovat, protože volant, vy pojedete rovně, volant budete mít rovně, ale vy budete mít fyzicky ten snímač posunutý, jo, to znamená nějaká kalibrace nebo něco takového, nevím, nasadil jsem to tam na nějakým testovacím autě, volant byl nakřivo, jel to normálně, žádný kontrolky naštěstí nesvítily, možná by stačilo pak přesunout jenom, jo, třeba jako mám zbytečné obavy, třeba by stačilo posunout jenom to drážkování, nevím, jo, že byste nemuseli tohle celý rozebírat a stačilo by to přesunout jenom na těch drážkách tady. No nic, každopádně já se vrátím k tomu ťukání. Takže lidi řeší kardánek, drážkování na kardánku tady, že jo. Jenomže ono to ťuká tady, že jo. Takže oni mění ještě tyhle věci a pořád se ozývá ten zvuk a jde o to, že to ťuká tady. Jo, vlastně teď je tam vazelína, jo. Jak je to v zátěži, jak je tato hřídel po zátěži to pevnější, tak to tady takhle dělá ťuk, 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 ťuk. V tom vlastně. A jsme řešili, že to vyměníme jako celý. Pak vlastně zkoušeli jsme to rozebírat i tady. Jo. Tady se to musí naklepnout nebo vyklepnout, jo. Mám takhle už předpřipravený. Tady je vlastně jenom takováhle, mám nějaký dloubátko. Tady je takováhle přiblblá gumička, která vymezuje prostor mezi tím deklíkem a tímhle s tím, jo. To je celý. Ona je takhle roztržená, protože tady to zapadává sem, jo. Takže ona vlastně tam patří takhle. Jenomže problém je v tom, ona tady má nějaký dokonce drážky. Vidíte ty zoubky, ty drážky vymezovací. Problém je v tom, že ona, a teď se koukejte, jo, že ona oddálí
Vidíte to? Tohle pracuje. To zkusím. Vidíte to? Jak se to hýbe? A ta gumička, která je tady, tak tohle vymezuje. Slyšíte to ťukání? Tohle se dá jenom vytáhnout ven. To je jenom takováhle věc, která je tam takhle nasunutá. A tohle je jakoby plovoucí. Já jsem přišel na to, že když tohle se tam dá, ale tohle ne, dáte tam rovnou, tohle, tak to neťuká. Tahle oprava oficiálně stojí někde k 15 000, ale taky se může s přehledem vyšplhat na 70 000. Pokud vám řeknou, vyměňte si všechno. Samozřejmě nejlépe určitě s tím motorem. Vůbec tomu nic není. Myslel jsem, že je opotřebovaný jednoduše ten šnek tady. Ale vypadá to, že to ťuká jenom. Že to ťuká v tomhle. Když se tam dá tahle gumička, tak to dělá ťuk, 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 ťuk. Když se to vyndá, dá se tam jenom tohle. Takové obráceně. Tak to přestane. Někdo radí měnit tady nějaký ložisko ještě uvnitř toho řízení. To taky není ono. Nebo tohle z toho ložisko, jo. To všechno je v pořádku. Jenom jo, vy potřebujete ten šnek, jak je tady ten šnek u toho, tak vy ho potřebujete přitlačit. A vlastně tahle gumička to oddálí a dělá to ťuk, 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 ťuk. Takže když ji tam nedáte, dáte tam jenom tohle vymezení, tak to pak přestane dělat. Já nevím, jestli mám možná k tomu přiložím video z toho ťukání samotného, jak nepříjemný to je a jak drahý jsou ty opravy. No, není to úplně jednoduchá věc, jak pro koho, ale znáte to. Tyjo, to mám za hodinu hotový. No tak dobře. Já si sednu a počkám.